kontakte, pořád si voláme, bylo to pro mě velice pěkný angažmá, takže o slovenském fotbale pořád ho sleduji. Bývalý český a československý reprezentant viedol naposledy pol roka bieloruský Dynamo Brest, kde ho šokujúco vystriedol na lavičke legendárny Argentínčan Diego Maradona. Pro mě to bylo velice naučné, protože poznal jsem iný svět, iné věci, kone fotbalu, iné lidi, tam nevíš, a takový stupňa si chci.